Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, nadační fond Plzeň sobě a pivo Burgmistr. Srdečně vás zdravím, drazí přátelé, jsou tady další plzeňské stopy a než si začneme povídat s naším dnešním hostem, tak já bych se rád zahleděl třeba spolu s vámi do dvou krásných publikací. A obě tyto knihy vyprávějí o tom, jaký vztah má právě k Plzni náš dnešní host a jaký vztah má k takovým klenotům, jako je třeba právě naše plzeňská katedrála. Naším dnešním hostem je totiž Václav Hinčík. Václave, já tě zdravím. Ahoj. Ahoj. Promiň, že jsem si nechal ty brýle, ale ne, dneska je krásně, půvabně. Prosím tě, když je takovéhle pěkné počasí, takhle sluníčko svítí, pořádně se do nás opírá, je to pro fotografa dobře nebo je to špatně? Je to dobře. V každém případě je to dobře a v podstatě jde o to, že fotografie se dá dělat při krásných podmínkách světelných, to znamená, když je hezky jako dneska, ale nebo i když není hezky, to znamená, je zamračeno, je za bouře, prší, padá sníh. Při všem se dá dělat fotografie a záleží to na tom, jakou emoci chce fotograf do té fotografie dostat. Mm-hmm. Čili tobě houby záleží na tom, jestli zrovna prší, nebo se to škaredí venku, čerti se žení, anebo jestli praží sluníčko. Prostě ty jdeš po té emoci, ano, jdeš po tom zážitku, který chceš předat. Ano, v podstatě je to tak, protože jde o to, že když se dělá zakázka, tak to vyžaduje nějaké podmínky. To znamená, když děláme třeba krásnou knihu o Plzni, tak je dobrý, když to má světlo, když je to, ať je to noční, anebo denní. Ale když se dělá nějakým způsobem třeba noční fotografie, reportáž s lidma, tak v podstatě se nedá nic dělat, je tma a jsou tam světla, který prostě dává ulice, to znamená pouliční lampy a to s tím se musíš vypořádat, to musíš respektovat. Přesně tak. Prosím tě, my si povídáme o plzeňských stopách. Jak dlouho ty vlastně jsi v městě Plzni? Protože vím, že jsi se narodil někde v Klatovech, ale ani tam jsi vlastně nežil, tak jak to s tebou bylo? No, já jsem se narodil v Klatovech, do 15 let jsem žil v Nové Vsi u Gdyně, a od 15 let jsem v Plzni, potom jsem byl 11 let v Praze a pak jsem zase v Plzni až do teďka. To znamená, že v té Plzni jsem v podstatě celý život, od 15 až do teď. No, já se na to ptám, protože náš osud je v podstatě takový podobný. Já jsem se taky tak různě toulal, něco v Ostravě, něco v Praze, pak zase v Plzni, pak zase v Praze, pak zase v Plzni. Řekni mi, čím to je, že se do té Plzně pořád vracíme? No, tak to je asi tím, že jsme tady prostě chytli ještě jako jakýsi druhý kořeny, když jsem se tady nenarodil, a ta Plzeň mi přirostla k srdci a mám ji rád. Ta Praha je taky krásná, samozřejmě, je to úžasné město, ale v Plzni jsem žil celý život, měl jsem tady nejvíc, nebo mám tady nejvíc přátel, a takže jsem se vrátil. A řekni mi, ty jsi vždycky chtěl být fotografem, nebo jsi snil jako kluk o nějakém jiném povolání? Tak nechtěl jsem, snil jsem o ledačem, jako každý kluk chce být pilotem a chce být, já nevím, popelářem, ale to jsou takový ty úplně malé, když je člověk malinký. Ale mě zajímaly humanistické věci, ať už to bylo třeba psaní, nebo film, nebo fotografie. No a u té fotografie jsem jako zůstal tím, že jsem se já jsem původně vystudoval pedagogickou fakultu, ale už v té době jsem fotografoval, no a když jsem se pak dostal na Filmovou akademii výtvarných umění na FAMU v Praze, tak jsem se od té doby věnoval už jenom fotografii. A ty jsi tady absolvoval pedagogickou fakultu, počítám, ano, že tady v Plzni. Tady v Plzni. Ano, jaký obor to byl? Bylo to fyzika, průmyslová výroba. Učil jsem na keramické škole v Horní Příze, potom v Domažlicích, na střední škole, na učňovské škole, v těch tady na té keramické, to bylo Horní Příze, tak? Ano. No,
A pak už jsem naučil. Pak jsem se jenom srdce živil fotografií. No, není to o tebe zbaběle, že jsi opustil tu pedagogickou činnost, protože já, pro mě jsou to hrdinové. Pozor, tak to je úžasné, Purkmistr, desert. Totiž jak je dneska horko, tak jsme si říkali, že si dáme jen tak něco na osvěžení, možná kávičku a nějaký desert. A víte co? Protože my víme, že vy jste odborník, přineste nám něco, my to necháme na vás a pak uvidíme. Možná nabídnou lívanečky s pivní redukcí a nějaký zmrzlý pohár? Nevím, já bych si dal to kafe, preso, kafičko, ano, a stačil by nějaký běžný desert. No. Běžný desert, takže nabídnu ty lívanečky. No, a mě tu zmrzlinku. Dobrá. Děkujeme. No, podívej se, kdyby jsi byl pedagogem, učitelem, pozval já bych tě na oběd. No asi ne. Že jo? No, když jsi si říkal, tak já opustím tuhle dráhu pedagogickou? Ano, tak tam šlo o to, že v podstatě ta pedagogická dráha byla pořád stejná. To tam byl prostě celý rok, se učilo ve stejných třídách a bylo to takový monotónní. A já jsem měl rád spíš život, změnu, lidi kolem sebe. Proto jsem začal s tou fotografií a s tou fotografií jsem vlastně začal daleko dřív, ale začal jsem se jí živit potom po té pedagogické praxi, velice krátké pedagogické praxi. A ty jsi vystudoval tedy dvě vysoké školy? Jo. Čili pedagogickou fakultu a potom? Potom FAMU, uměleckou fotografii. Tvoje první fotografie, vzpomeneš si na ní vůbec? A tvůj první fotoaparát? Jo, to už je hodně, hodně dávno. To mě bylo třeba 12-13 let a to byl fotoaparát mýho táty. Byla to taková stará Flexareta. No a s ní jsem začínal fotografovat na zahradě přírodní motivy. Jedny z prvních fotografií, které jsem udělal, byly stromy, jablka na zahradě, králíci v trávě. A takový typ fotografií to byl. Ale abych přesně věděl, která je úplně první, těžko říct, protože to už si nemůžu pamatovat. No dobře, ale ta fotografie, za kterou si dostal pochvalu, nebo za kterou tě někdo uznal, vyjádřil se, hele, to si udělal pěkně tohle. Bylo něco takového, nějaký ten přelom, že jsi si říkal, mně se to líbí, ze mě by mohl být fotograf. Kdy to tak přišlo? Jako já jsem to nějak nedával lidem, aby to hodnotili. Takové věci, kdy jsem si říkal, jo, to bych mohl dělat, to přišlo až když jsem dostudoval pedagogickou fakultu a začal jsem tady fotografovat Plzeň. A nedával jsem to někomu jakoby ke zhodnocení, ale viděl jsem tam najednou, že by ty fotografie se mohly nějakým způsobem užívat, že by mohly lidi potěšit. Tak jsem se jako nějakým způsobem jako zaměřil na to fotografování. A takový jako to vážný prostě jako by hodnocení fotografií u mě nastalo až potom, když jsem třeba dělal přijímačky na FAMU, anebo když jsem začal věci publikovat, fotky. A fotky jsem už publikoval samozřejmě do novin i předtím, ale nevím, nějak nebyl nikdo, kdo by říkal, to jsou krásný, nebo je to nádhera. Já jsem si to myslel, asi tak. To je dobře, že má člověk trochu sebevědomí. Ovlivnil tě někdo na cestě k fotografii, někdo z tvých učitelů? No určitě, tak v podstatě to byl pan profesor Šmok na FAMU a potom tam byl Rajzík a Štecha, ty moji profesoři, který nějakým způsobem mě hodnotili ty moje práce a se kterýma jsem tvořil ty jednotlivé semináře na té škole. A když si promítneš? No, samozřejmě to byli profesoři, ale potom mě ovlivnili další lidi, jako byl třeba slavný český fotograf Koudelka, a který byl člen Magnum, té francouzské celosvětové prostě fotografické organizace.
nebo Taras Kuščinský tenkrát. Taras Kuščinský, no. Ano, velmi. Takže to byly tyhle lidi, kteří mě nějakým způsobem ovlivňovali a byli to v té době, kdy tady nebylo příliš dobrý přístup jako k zahraniční literatuře fotografické, to byly ty český fotografové, který se tiskli jako ve fotografii a o kterých se nějakým způsobem mluvilo tady v Čechách. Mm-hmm. A chtěl jsi někdy dělat třeba typ fotografie, jako dělá pan Saudek? Ano. Víš, takové ty umělecké fotografie? Čistě, no. Tak Saudek dělá volnou tvorbu, to prostě, co on chce. To znamená, že si dělá pouze, je zaměřen na člověka a na lidi, se kterýma staví jakoby aranžované kompozice, které nějakým způsobem mají vyjadřovat emoci. A navíc teda ten Saudek je typický ještě tím, že teda dělá černobílou fotografii a jednotlivý fotografie koloruje ručně. S anilinovými barvama. To ovšem není tvoje cesta. No, mohl bych taky to dělat, ale to by bylo jako, že to dělám jako on, takže já si to dělám zase jinak. Já dělám třeba černobílou fotografii taktéž, ale samozřejmě už dělám jako s barevným akcentem, to znamená, už je to v počítači Photoshopem a je to v podstatě jako taky část černobílé fotografie, kde je barevný kus něčeho, co chci zdůraznit. Mm-hmm. To už je něco úplně jiného, než ta doba, kdy jsi vzal poprvé do ruky tu flexaretku od svého táty a začal jsi si fotit králíky, které jste měli. No, to je prostě úplně jiný svět najednou. No, počítače. No, to je taková změna. Digitální fotografie vnesla do fotografie jako do oboru úplnou revoluci, protože dneska je fotografem každý, kdo si koupí fotoaparát. Ten fotoaparát digitální za něj všechno udělá, protože tam je automat. Ano. A vlastně takový to největší, taková ta největší záležitost, kdy je možno mluvit o fotografii a o tvoření, jako tvůrčí fotografii, to je v podstatě v tom, jak člověk vidí a cítí tu věc. To znamená, je to záležitost oka a srdce a rozumu a potom teda úpravy ve Photoshopu, to znamená v počítačové technologii další. Já, když se ale dívám na ty tvoje fotografie, pořád v tom vidím světlo, stín, pořád v tom vidím nějaký zajímavý pohled, který já, ačkoliv jsem Plzeňan, jsem předtím neviděl. Já si myslím, že pro tebe tohle město, Plzeň, musí být tak inspirativní, když jsi připravil dvě takhle krásné a takhle tlusté, takhle silné publikace. Jak sbíráš ty svoje nápady, jak sbíráš ten materiál, jak čekáš na to světlo krásné, které tak ozvlášňuje tu plzeňskou architekturu? No, já na to světlo nečekám. Já prostě jdu fotit a samozřejmě vybírám si teda téma, což je teda Plzeň. A tady je Plzeň, architektura nebo městská krajina a trošku taky lidi. A potom fotografuju v době, kdy jsem na tom místě, ať už je to lehce v protisvětle, nebo je to v noci ve dne, v noci večer, když se stmívá. A v tom momentě zachytím tu lokalitu. Ale když se mi zdá, že by to chtělo ještě při jiném světle, tak tam potom přijdu zase jindy. Nečekám nikde na světlo. Mm-hmm. Fotografuju v daný okamžik to, co cítím a vidím. Mm-hmm. Já si myslím, že příliš nefotografuješ lidi, že se snažíš fotografovat jaksi objekty. Proč? Nemáš rád lidi? Mám rád lidi. Takhle je v podstatě ta krajina, architektura a v podstatě jako detaily, poledetaily mě zaujaly víc. Nevím, čím to je. Lidi dělám taktéž, dělám reportáže, ale tam to nejde do polohy jakoby tvůrčí fotografie. Ty reportáže dělám třeba na zakázku, mám taky, fotografuju po celém světě, že jo. Mám spoustu fotografií lidí, ale neměl jsem možnost to nějakým způsobem publikovat. Zatím mám jenom pár knih, které jsem dělal a tam byli lidi taky, třeba v té knižce, kdy jsem dělal pro ministerstvo zahraničních věcí, Českou republiku,
teda pro Českou republiku knihu ke vstupu České republiky do Evropské unie, to bylo takhle. Mm-hmm. No, a tam jsem fotografoval také lidi, ale to bylo spíš jako dokumentární záležitost. Mm-hmm. A pozor, mám takový pocit, že už se nám nese ten slíbený dezert. Děkuji. Podívej se, jak když přijde dezert, jak jdou fotky hned stranou. A líbenečky. Děkuji. Děkujeme. Tak Kurkmistr je známý tím, že jsou tady vynikající věci. Děkujeme moc, díky. Dobrou chuť, dobrou chuť. Poslední, ty jsi ovšem, Vašku, nefotil jenom tady v Plzni. I když ta Plzeň je tvým okem a tvým objektivem velmi půvabná. Fotil jsi ještě taky někde jinde, jiná města? Samozřejmě, tak průběžně fotografuju při svých cestách, a jak, ať už po České republice, anebo po světě. No a byl jsi někde v zahraničí? Tak v podstatě se dá říct, že po celé Evropě jsem trochu fotografoval, výrazněji trošku ve Francii, v Bretanii, na francouzské riviéře. Mm-hmm. No, a potom jsem v Africe, v Tunisu fotografoval, Malajzie, Filipíny. No, tam jsme byli jako na delších cestách na Filipínách třeba celý měsíc. Tak z toho mám takový kolekce fotografií. No, takže to jsou taky zajímavé věci. Hodně v Americe, západní Amerika, Kalifornie, Nevada, mm-hmm. Utah, Arizona, a trošku Mexiku a potom samozřejmě New York. New York město mě hodně osilnilo a tam jsem si nafotografoval hodně věcí. Posledně, a neměl jsi, protože fotíš vlastně jaksi živé objekty, fotíš venku, neměl jsi třeba někdy problém s tím, že si někoho fotil, on si nepřál, aby byl fotografován? No, určitě. Nebo tě hnali od někud, nějaký objekt si fotil? Určitě, určitě. Co se ti stalo? Přihodilo se ti někde něco takového? Zrovna v tom New Yorku jsem fotografoval na ulici ten živý New York, no a tam na mě vyrazili prostě černoši a chtěli zaplatit za to, že jsem si je dovolil fotografovat a že to budu někde užívat jako v novinách, protože když si myslel, když mám velikánský fotoaparát jako profesionální, že jsem profesionální fotograf třeba z New Yorkských novin, že? A proto, takže jsme se domluvili, že... To ale nevěděli, že jsi fotograf z Plzně a nemáš nic. To nevěděli, to zjistili, jakmile se mu začali mluvit. No. A takže jsme se v dobrém rozešli. No a jiná příhoda, nevykázali tě někdy třeba z nějakého objektu, kde jsi fotografoval, musíš se vždycky zeptat, jako když... No určitě, mnohokrát se stalo, že prostě jsem jako se musel nějakým způsobem domlouvat o tom, jestli můžu fotografovat. Největší příklad je teď, když fotografuju knihu západočeské nebo plzeňské baroko v plzeňském kraji. Takže to se fotografuje jednak v zámcích a jednak v kostelích a tam musím všude mít povolení k fotografování, aby se dalo fotografovat hlavně ty interiéry, ten exteriér je možný. No a teď v současné době začíná se nějakým způsobem jednat o zákoně, že se bude muset mít povolení i na veřejné stavby, jako na různé jako zámky, hrady, univerzity z exteriéru, což nebejvalo. Když se to bude používat k propagaci a reklamě, asi tak. Tak to budeš mít těžší, taky ti to vystudne. A úplně poslední otázka, měl jsi někdy nějakou výstavu také v cizině? Určitě, měl jsem výstavy ve Francii, v Německu a ve Švédsku. Teďka ve Švédsku to byla ta poslední v rámci Evropské hlavní město kultury 2015. Jsem měl tam představil město Plzeň při ambasádě České republiky v městě Stockholm a bylo to v rámci stockholmských kulturních nocí. Já ti chci moc poděkovat za to, že jsi přijal naše pozvání na oběd do Kurkmistra. Jo. Ale chci říct ještě jednu věc, nebo zeptat se ještě na jednu věc. Co je pro tebe vůbec největší ocenění, když přemýšlíš o své práci? Samozřejmě, když máš nějakou výstavu, nebo když pošleš fotku do nějaké soutěže, tak je to příjemné, když si toho někdo všimne. Ale pro tebe samotného, co je největším oceněním?
No tak největším oceněním je to, když se mi povede nějaká krásná fotka, která mě osilní nebo ovlivní, že mám prostě dobrý pocit, radost ze života, jít dál. A hlavně, když mám, často mám výstavy různých fotografických věcí, které dělám, a tam mě nejvíc jako se líbí to, že to, ty lidi zastaví, že se nějakým způsobem ta fotka je nějakým osloví, a to je pro mě jako největší, jakoby, to je pro mě to největší, co můžu tou fotografií pro lidi udělat. Prostě když se někdo zastaví u tvé fotografie, dívá se na ní? Jo, když je ta fotografie prostě jako nějakým způsobem osloví. Mm-hmm. Osloví a já jim můžu přes tu fotografii předat to poselství, co jsem tou fotografií chtěl říct. Myslím si, že se ti to znamenitě daří. Dokladem toho jsou tvoje publikace. Dokladem toho, doufám, je i ten náš dnešní rozhovor. Zanechal si tady v Plzni velmi výraznou stopu, ale z toho povídání, pozor, jak jsem říkal, ono nám to vystydne, tak my se budeme muset, milí přátelé, rozloučit. Naším dnešním hostem byl člověk, který město Plzeň vidí opravdu svým způsobem a vidí mnohdy věci, které my, obyčejní lidé, prostě nevnímáme. A díky jemu se na ně můžeme společně podívat. Pan fotograf Václav Jinčík. Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, nadační fond Plzeň sobě a pivo Burgmistr.